Pro občany města, kteří nestihli využít mobilní svozy odpadu nebo nemají možnost dopravit svůj odpad na sběrný dvůr, je od 1. listopadu 2022 k dispozici služba přepravy nepotřebných věcí, elektrospotřebičů a odpadů do sběrných dvorů. Každý občan je samozřejmě zodpovědný za odpady, které produkuje ve své domácnosti, a stejně jako je schopen si zaplatit například dopravu nového elektrospotřebiče nebo nového kusu nábytku do své domácnosti, tak by si měl zabezpečit i odvoz již vyřazeného nepotřebného nábytku nebo dalšího materiálu ze své domácnosti. Vedle pomoci občanům, kteří nedisponují přepravní kapacitou, je cílem nové služby zlepšení pořádku v ulicích města a předcházení vzniku odpadů. Pokud to bude možné, předaný nábytek a další předměty budou zařazovány do projektu Reuse, kde budou k dispozici k dalšímu využití za drobný poplatek. Veškeré prostředky získané v projektu Reuse jsou prostřednictvím veřejné sbírky věnovány společnosti Městské lesy Hradec Králové na obnovu dřevin v městských lesích. Věřím, že pokud občané začnou využívat tuto službu, jak se legálně zbavit svého odpadu, tak to bude ku prospěchu pro pořádek města. Předání odpadů funguje pro občany Hradce Králové ve stejném režimu jako ve sběrných dvorech, tedy zdarma. Spoplatněna je pouze přeprava, a to v sazbách již od 100 korun podle vzdálenosti a objemu přidaných věcí nebo odpadů. Odvoz objemného odpadu a elektrospotřebičů je možný po předchozí telefonické domluvě na zákaznické lince hradeckých služeb. Podrobnosti na hradecké služby.cz.